Počkej. Se máte. Jo, koukej. Tak kluci na holky, ne? Šupat. Počkejte 1 minutku. Bude zde vylepšení nějaký, jo? To vylepšuješ ještě. Vlastně nebude držet. Tam máš mít pentličky. On tam má, ale Jo, to vylepšuje. mám. Tak. A stůj, jdu hodovat. Ježiš, na ně, jo. No počkej, ty musíš říkat nějakou koledu a ne na ně. Jemně, vody, vody dáte limou. Víte, a Kde ty máš povlásku? Jste to přehlídli, že? doprovody, ale nemusí vás hlasy, jo? A ty nepůjděli hody jaký. Takže musíme nějak. Díky, Tady Tady jsme tam měli hody, jo? Tak, já si pojďte. vezmu. Hody.